Když se narodíte jako dívka, dost pravděpodobně vás poměrně záhy provdají. Pravděpodobně máte o dost menší šanci dokončit školu, o dost menší než místní kluci. Prostě holky jsou od toho, aby tady chodili pro vodu a nebo obdělávali pole. My to měníme, víc než 20 000 holek jsme jim pomohli se základním vzděláním. A pokud nás to chcete podpořit, kupte si například darovací certifikát Dívčí síla.